Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. A pro ty nedoslýchanější ještě radši jednou, dobrý večer. Všechny vás tady vítám na našem vystoupení. Jak jste si totiž ještě jistě mohli všimnout, přednedávnem se vám na televizních obrazovkách objevila jedna velice nadějná televize. Představují se v něm hudební talenty, jak z Česka, tak ze Slovenska. Ti znalejší jistě poznali, že mluvím o šlágru. No a co bychom to byli za dědinu, když bychom nešli s dobou? A proto si vám dovolím představit náš postatkovo dobrovolský šlágr. Docela dlouho jsem přemýšlel, co si dáme hnedka na začátek, abych vám rozumíval ty vaše hýždě. No a napadla mě jedna skvělá pohodovka. V češtině ji přespíval Karel Zich, jmenuje se Alenka v říši divů a v originále kapela Smokey a Living Next Door to Alice. Prosím potlesk pro kapelu Smokey. Saturday night, she got the word.